Chtěl jsem říct aktéry, pak jsem si vzpomněl, že je tady sám. Takže aktéra. My jsme měli takový velice dobrý tým. Asi 21 lidí, prostě misionáři, co tam se k nám přidali, ale teďka mě jsme všichni nechali, tak si myslím, že to nějak asi budu muset zvládnout. No. Já bych poprosil už tam dát tu naši prezentaci, ať se moc nezdržujem. Kdo to ještě nevíte, nebo kdo se to neslyšeli, tak jsme vyrazili na misijní pole tohle léto, jeli jsme do... Já ti potom řeknu, jo? Ještě tam nech to první, prosím tě. Na začátek. Děkuji. Tam je napsaný, jsme jako vítr, a to je tak nějak jako vyjádření toho, jak jsme se cítili celou dobu na té misi, protože Ježíš řekl, že ten, kdo se nechá vést Božím duchem, tak bude jako vítr, jo? Že nikdo nebude vědět, odkud a kam vane, a to my jsme nevěděli vůbec, protože fakt jsme jenom plynuli v tom, co Bůh připravoval. Jo? A to bylo takový jednak zvláštní, jo? Že se někteří rozčilovali, že nevíme, co budeme zítra jíst a kde budeme, co budeme kde dělat, ale ono skutečně to asi nešlo nijak organizovat a já jsem rád, že to tak bylo, protože opravdu se děly věci potom, které jsme vůbec nemohli naplánovat a nemohli vůbec vědět, že tam na nás čekají. Jo. Takže jsme byli jako vítr celou dobu i cestu tam. Jo, tady jsme, můžeme dát další obrázek, jsme se tady sešli před církví, naložili jsme auta, vyrazili jsme. Jo, ještě jedna rodina jela z Hradce Králové, ještě tam byli s náma Sedláčkovi a ti už byli v Chorvatsku v tu dobu. Že k nám připojili až cestou a jeli jsme normálně, nemohli jsme jet přímo, protože kvůli koronaviru jsme se museli vyhnout Bosně, Hercegovině a Srbsku a takovým zemím. Ona, samotná Černá Hora je taky v té červené zóně, takže jsme věděli, že když se budeme vracet, tak budeme muset do karantény anebo na testy. Takže jsme se říkali, tam jsou to striktní omezení taky přímo v Černé Hoře, jo? Že vlastně se nesmí scházet víc než 20 lidí, myslím, uvnitř a 40 venku a tak dále, takže jsme nevěděli vůbec, co budeme moc dělat nebo nebudeme. No každopádně jsme vyrazili, opravdu jsme si byli vědomí té velké modlitební podpory. Já bych chtěl fakt poděkovat všem, co se za nás modlili, protože to jsme cítili opravdu jako takový vítr v plachtách celou dobu. A i když přišly nějaké útoky, jo, prostě děli se nějaké věci, které ten zlý tam připravoval na nás, nějaké různé jámy, pasti a tak, tak jsme to jenom vždycky uviděli a řekli jsme si aha. A úplně se nám to všechno vyhlo, takže jsme všichni byli v pořádku, vrátili jsme se, to jen tak předesílám. Bylo to teda dobrodružný, ta cesta, můžeme možná dál. Jsme jeli do Daruvaru, to je v Chorvatsku. Tam jsme měli spát v jedné modlitebně letniční církve, ale jedna sestra z té církve nám dala k dispozici penzion, takže vlastně na půli cesty jsme spali v penzionu, kde jsme mohli normálně si připravit jídlo, všechno na další cestu se připravit a to bylo úžasné. Ta sestra fakt na nás požehnala hodně a vlastně nám ten penzion dala k dispozici na cestu zpátky, jo, což jsme taky nevěděli, že to bude možný, protože jsme ani nevěděli, kdy pojedeme zpátky, takže to bylo takový veselý s náma. No. A nicméně jsme jeli potom dál přes celý Chorvatsko. Ta cesta byla taková zvláštní tím, že jsme nevěděli, co nás čeká na těch jednotlivých hranicích, protože jsme měli jednu holčičku, která má ruský pas a už v Maďarsku nám říkali, že nás nepustí zpátky s ňou, takže to bylo takový zajímavý. Kvůli covidu, jo, samozřejmě Sonička za to nemohla, my jsme byli moc rádi, že byla s náma, protože umí rusky a mohla se bavit s těma holčičkama od těch misionářů, protože ty jsou z Běloruska, takže to bylo úplně super. No, tady řídíme, Justinka mě naviguje, aby jsme nezabloudili, můžeme jít dál. No a dorazili jsme na místo a tam je to takovýhle, jo. Takže nás čekala dovolená. Ne, to asi ne, no. Samozřejmě moře jsme si užívali ve volných chvílích, jo, měli jsme to kousek, takže když jsme měli čas, tak jsme se šli s dětma ráchat. Já teda moře moc nemusím, pro mě to byla oběť vždycky, ale bylo to úžasný. Jo, měli jsme pláže víceméně sami pro sebe, protože kvůli té situaci tam vlastně moc turistů nedorazilo a
Takže všichni byli rádi, že nás vidí. Jo? To nám taky otevíralo hodně dveře, jo? Jsme zjistili potom, protože tam skoro žádní turisti nebyli. Hnedka první večer, tam už za náma přijeli ti misionáři, to je taková rodinka tam vzadu, moc je asi nevidíte. Oni se přestěhovali teďka, oni už tam jsou 2 roky v Černé hoře. Byli doteďka v Budvě, což je takový letovisko, tam dělali nějakou práci s dětma. Snažili se prostě mít takovou nedělní školu pro děti a docela se jim dařilo. Teďka se přestěhovali do Cetinje, což je bývalý správní centrum Černé hory. Sídlí tam teďka prezident a jinak všechny vládní instituce jsou v Podgorici, v hlavním městě. A to Cetinje je takový malý městečko, opravdu to se dá přejít za 20 minut. A oni se tam přestěhovali a chtějí tam prostě začít církev. Takže se za ně můžeme modlit, protože to je takový hodně tvrdý místo, kde prostě cokoliv není ortodoxní, cokoliv není z Černé hory, tak je velice špatně přijímáno od lidí. Ale věřím tomu, že fakt teda Bůh jim otevře dveře, že tam nejsou náhodou a my jsme je v tom mohli podpořit. Takže oni se k nám přidali na celou dobu, tady jsme měli první shromáždění, kde jsme měli večeři páně dohromady a byli jsme tam jako už všichni, jako celý tým. Každý ráno jsme měli stišení, to je vlastně takové stišení pro ty, co pro předškoláky, co si sami nemůžou číst Biblii, na každý hledal sám za sebe Boha a poslouchal Boží hlas. Měli jsme takové shromáždění ráno vždycky. Můžeme jít dále. Jo, tohle to už je z druhého dne, kdy jsme začali malovat chválící kamínky. To byla taková věc, že jsme dostali, věřím, od Boha takový nápad, že když vlastně tam nikdo nechválí Pána, jo, v duchu a v pravdě, tak Bůh opravdu pozdvihne ty kameny. Jo? A udělali jsme takové evangelizační kamínky. To je první den, kdy jsme dávali tu základní barvu a všichni se do toho vrhli. Nacvičovali jsme evangelizační program, i když jsme nevěděli, jestli vůbec budeme moct nějaký mít. To je ten další obrázek. Jo, tady nacvičujeme různé věci a za jeden den jsme nacvičili prostě všechno. Jo? To byl zázrak taky. Děti se do toho vrhli a vůbec všichni s takovým nadšením, že jsme za jeden den zvládli připravit celý program, což teda bylo úžasný. Můžeme jít dále, jo, tady je to taky nacvičování. Nacvičovali jsme i lidové tance tentokrát, že jsme nevěděli, jestli nebudeme moc někde přidat nějakou kulturní vložku. Byla to legrace. A tohle to už je z našeho prvního misijního působení v Nikšiči, což je asi 100 km vzdálený od toho místa, kde jsme byli. A tam nás poprosil pastor toho zborečku, který je uprostřed romské osady, jestli bychom mu nepomohli vymalovat modlitebnu, jo, protože ona vyhořela, nevím proč. A tak vlastně ji opravovali a potřeboval někoho, kdo by mu pomohl. Jo. My jsme měli takové otázky, jako proč mu nepomůžou tamtí místní, ale to už jsme potom neřešili. Každopádně tam vyrazil dopoledne takový náš tým, který to vymaloval úplně celý, jo, zvnějšku, zevnitř. A ten pastor byl hodně dotčený tím, no, že tam takhle pracovali opravdu. A hlavně to bylo i pro tu komunitu velký jaký svědectví. Tam ty romský ženy si je přicházeli, ty naše žensky tam natáčet, tak tam natírají dům a tak. A myslím, že to taky hodně otevřelo potom srdce těch lidí, jo, v té osadě. My jsme tam za nima přijeli až odpoledne, to je ta modlitebna, kde vlastně existuje teda církev protestantská, což teda v Montenegru je veliká vzácnost. Jo. Tam těch protestantských křesťanů moc není, to je fakt několik stovek. Takže když jsme tam přijeli, tak se tam začaly houfovat děti, protože byli natěšený na program. My jsme teda, jako protože začalo pršet, tak jsme se nejdřív rozdělili do 3 skupin, začali jsme navštívit nějaké rodiny v té osadě, měli jsme pro ně nakoupené jídlo v bedinkách, měli jsme dětské bible v srbštině a tam teda v těch rodinách se dělo víceméně to, že jsme se seznámili s těma lidmama a modlili jsme se s nima. Někteří lidi tam přijali Ježíše, byli opravdu připravení, to fakt bylo úplně na spadnutí, prostě tam fakt nás prosili, aby jsme se s nima modlili a tak. Pak jsme šli s těma dětma na takovou louku za tu osadu, tam jsme se s nima hráli. Ty děti byly fakt moc vděčný, že s nima vůbec jsme, že si s nima hrajeme. Měli jsme tam pro ně program, když půjdeme dále. No,
chválili jsme s nima Boha, oni už hodně o Bohu někteří slyšeli, někteří tam nám i pomáhali překládat a všechno. A no, rozdávali jsme tam samozřejmě Bible, co jsme nabrali v Bratislavě v Rádiu 7 v srbštině dětský. A bylo to takový, že i když ten program byl přerušený takovou průtrží mračen, tak si myslím, že fakt to asi udělal Bůh. Já jsem z toho deště měl radost, protože bychom se tam asi nikdy neodešli. No, potom druhý den jsme dodělali už ty kamínky konečně, těch bylo teda nějak přes stovku. Nebylo to prostě nějaký velký množství. Dělali jsme, co jsme mohli. Ty kamínky jsme měli určený jednak pro budvu, až tam budeme působit, a pro to Cetinje. A takže jsme jich měli připravených, myslím si, že docela dost. Můžeme jít dále. Potom předtím, než jsme vlastně vyrazili do budvy, tak jsme tam vyjeli na takové vyvýšené místo, kde jsme se modlili za budvu, chválili jsme Pána a připravovali jsme taky srdce na tu službu tam. Ono vůbec se dá říct, že celou tu dobu všichni si pochvalovali, jaká je atmosféra v tom týmu. Jo? Opravdu jsme cítili takovou jednotu a neřešili jsme žádný spory, naštěstí nic. Věřím, že fakt Bůh nás jednotil pro ten cíl, který jsme tam byli. No, my jsme vyrazili tam do takového parku v té budvě a tam, protože bylo odpoledne a nebylo tam moc lidí, tak jsme nejdřív roznášeli ty kamínky. Pak jsme zjistili, že ty kamínky zmizely, takže si je někdo bral, což bylo super. Děti to bavilo, roznášet kamínky takhle. Pak jsme, protože jsme cítili takový jako útlak, jo, takovou jako, jo, co tady děláte a běžte pryč a nikdo vás tady nechce a takový myšlenky, tak jsme začali chválit Pána, tak se to uvolnilo. Pak jsme začali si hrát s dětma zase v tom parku, se nám nabalilo víc lidí. V průběhu toho odpoledne jsme několikrát vlastně projeli některé ty věci z toho programu, jsme tam měli prostě pustěnou hudbu a naše děcka prostě dělali ten program několikrát, jo, nevím, kde na to vzali sílu. A potom k večeru se nám začalo jako houfovat víc lidí, tak jsme opravdu sjeli celý ten program, protože se nám zastavila taková větší skupinka, jednak tam byly rodiny a jednak taková skupinka teenagerů. Můžeme jít na další obrázek. Jo, tady ještě roznášíme Bible. Tam opravdu bylo zajímavé, jak nás Bůh vedl, jo? Že to nebylo tak, že by všichni byli otevření a tak. No, někteří samozřejmě řekli, když ta Bible není ortodoxní nebo z pravoslavné církve, jak to nechceme. Ale třeba já jsem šel s Justinkou a měl jsem furt na srdci, že mám jít za takovým, já jsem se říkal, prostě taková budka, kde je ten hlídač parkoviště. Jo? No a já jsem nějak zabloudil a přišel jsem k úplně jinému parkovišti. A tam seděl Pán a ten na nás jako tak mával, jo, a já jsem si říkal, co chce, takový starší. Tak jsme k němu tam šli a on říkal, pojďte se tady ochladit, já tady mám klimošku, můžete si sednout chvilku. On byl rád, že tam někoho vidí, protože parkoviště prázdný, že. A tak jsem se ho zeptal, jestli má kolem sebe nějaký děti, že bych mu dal tu Bibli. A on říkal, já jsem úplně sám. Tak jsem mu řekl, že není sám, že Bůh je s ním. A nabídl jsem mu potom, že se s ním budu modlit. On mluvil dobře anglicky, takže to bylo v pohodě. No, mluvil líp anglicky než já, takže... No nicméně jsme se modlili a on potom vytáhl ze stolku Gedeonskou Bibli, že si v ní někdy čte. Jestli vám někdo bude říkat, že v černého, že jsou tvrdí lidi, tak to není pravda. Prostě když vás Bůh vede za tím správným člověkem, tak to potom je to správný. Takže tak jsme roznášeli Bible. Potom jsme tam měli ten program v tom parku. A opravdu to je ta skupinka těch teenagerů, už bylo jako tak na večer. A když potom ten program skončil, tady tohle to tam chvilku nech, tak jsme se vlastně ptali, co se dělo, protože my jsme moc nevěděli, protože s ním mluvila ta Lydia o těch misionářů. A ona říkala, prostě stal se velký zázrak, protože tady ta skupinka těch teenagerů je z města Berané, který je nejvíc ortodoxní prostě bašta v Černé hoře. A
Oni se ptali, jak mají přijmout Ježíše. A prostě tam byla taková boží přítomnost, že jsme se potom všichni modlili. To je ta další fotka. Jsem rád, že jsem to vyfotil, protože jsme se modlili všichni jako jeden za druhým. A vím, že prostě Bůh něco v tom národě udělá. Jo, že jsme tam nejenom rozsívali evangelium, ale že jsme tam mohli prostě jo, něco udělat v duchu. Což teda jako myslím, že byla naše hlavní činnost. Můžeme jít dále. No tohle jsou už v tom Cetinje. Tam jsme teda evangelizační program fakt neměli, protože to je hodně uzavřené město. A hlavně ti misionáři tam nechcou nějak jako provokovat nebo být spojováni s něčím, co by mohlo být kontroverzní. Jo? Oni tam chcou navázat kontakty s lidma. Já jsem tam roznášeli kamínky, tady tohle je znak toho města je jedovatý had. Jo? A není to náhoda, protože tam je spoustu takových okultních všelijakých věcí, kterým my ani nerozumíme proč, ale během vývoje toho národa se tam prostě děli různé věci. Takže jsme ho takhle ukamenovali. Nicméně jsme roznášeli ty kamínky, modlili jsme se za prezidenta, protože tam má svoje sídlo, modlili jsme se za školy v tom městě. A pak jsme vyrazili asi 20 km od toho města, je nejvíc posvátná, jo, to jsou ty kamínky, tak jsme tam nechávali různě. Pak jsme vyrazili na horu Jezerský, která je 1650 metrů nad mořem. A když půjdeme dále, tak to uvidíme. Jo, tak ještě jsme si dávali, jo, měli jsme málo jídla, tak se děti prali o pizzu, jo, takže no, úplně to tak nebylo. Jo, a tohle to už je na tom, tohle to je pohoří Lovčen, a tam je hora Jezerský, kde je mauzoleum zakladatele Černý hory, on tam fakt leží. A každý, kdo chce mít nějakou moc v Černý hoře, tak se tam musí přijít jemu nějak poklonit. Jo? My jsme tam zrovna, když jsme tam zašli chválit pána, protože my jsme tam, ono je to hodně takový temný místo, jo? Není to nic, jako, kam bych vám doporučoval, je tam krásný výhled. Duchovně nám někteří říkali, že, prostě, že to je jako sebevražda tam jít, jo? Že prostě tam... prostě je taková jako deka, že to prostě jako křesťani tam jako moc jako nechodějí. My jsme tam nepřišli lámat nějaký, nebo dělat nějaký duchovní cvičení, ale přišli jsme tam chválit pána, jsme dostali to slovo, že prostě máme jenom chválit Boha. To jsme udělali a fakt přišla taková radost, jo, úplně jsem cítil, jak Bůh se směje těm vládcům, kteří postávají proti Ježíši a proti známosti jeho evangelia. A opravdu si myslím, že tam Bůh něco udělal v duchu, jo, v tom národě. Jo, oni nám tam přišli a i nás přerušili, že toho máme nechat. Že tam zrovna nějaký politik natáčel nějaký spot, protože tam mají volby teďka. Prostě každý, kdo chce mít moc v Černý hoře, tak musí se hlásit tady k tomu dědictví tady toho člověka, který vyslovil několik závažných prokletí nad Černou horou. Takový je tam krásný výhled, no, vidíte Černou horu jak na dlaní. Takže věřím tomu, že Bůh tam fakt dělal svoje věci, my jsme, já když jsem potom se vrátil, ještě tam jsou nějaké obrázky asi, no, jako z aut lítali cucky, jo, a Bůh nás vždycky ochránil, prostě, i když jsme to třeba nějak podcenili nebo co, tak já jsem třeba jel tam, jsem viděl otevřenou garáž, jsem tam zajel a ten člověk nám opravil obě dvě ty auta, které byly fakt hodně pochroumaný. A ani se nám od něho nechtělo odjíždět, protože byl tak strašně milý. Skoro bych řekl, že když bych tam někdy jel, tak bych se klidně u něho ubytoval v té garáži. Jo. Nicméně tohle jsou vše cestou zpátky, když jsme jeli zase přes ten Daruvar zpátky do Čech. A Bůh nás prostě pustili do toho Maďarska i s tou sodničkou, takže... Takže žádné omezení, jako co se týče koronaviru a tak, jsme opravdu zažívali, jenom že jsme šli jako na benzínku s rouškou a tak, jinak jsme nic neřešili. Ach, tak to je ten náš slavný tým. Já jsem doufal, že teda někdo, že Radka chtěla mít tady nějaké svědectví, protože Bůh dělal něco i v našich životech samozřejmě.
Vždycky, když jsme na misi, tak Bůh něco dělá i v naší rodině, ve vztazích a tak. Bylo to velké pozbuzení pro ty misionáře určitě a teďka měli schůzku ti pastoři v Černý hoře, tak tam o nás hodně mluvili a tři lidi z těch, co přijali Ježíše tam v tom Měkšíči, tak byli minulou sobotu pokřtění ve vodě, takže Bůh pokračuje v tom, co tam započal. Ještě než jsme tam my přijeli, protože my jsme jenom jako tam jenom dali nějaký kamínek do té skládačky v božích plánech. Nicméně fakt sláva pánu. Můžeme tady mít poslední verš tam napsaný. Děkujeme Bohu, který nám vždycky dává vítězství v Kristu a vůni známostí své zjevuje skrze nás na každém místě. Amen. Tak děkujeme nejenom za svědectví, ale za tuhle vaši službu.